Auto tam jede. Tady. A tygr to není. Je to tygr. Aha, Tak až otevřou dveře, když si otevřeme tam tu stranu. Oni otevřou dveře. Jo, otevřeli. Nikdo nevystoupil. Ale oni to vybírají zase z toho. Kam jeli? Jeli někam? Jsou tam pořád. Jo. Akorát mají ze druhé strany otevřené dveře. Zavřeli. Otevřel. Teď jestli otevřou dveře. Oni zabijí ty zombíky. Oni musí otevřít dveře, nebo jo, ne? Jo, musí. Jestli jako otevřou z mojí strany, tak... Oni teď zabijí ty zombíky. Jo, takhle zastav otevřít dveře. Řekni, když tak, až otevře dveře. Jo. Teď tam nevidím, mám tam strom. Pro mě otevřel už dveře, ne? Podle mě otevřel, zkus to. Jo. Co to dělají? Ale to prostě neprostřelíš, že jo? Mhm. Otevřeli dveře z druhé strany. Ty tam běžíš. Hej, ale dobře ty. Bacha, běží na tebe zombici.